Ahoj všichni, a na co si posvítíme dneska? Mafie v Brně. Brněnská pirátka nepracovala jak měla, říká místní starosta. Místo toho, aby kryla rozkrádání městských bytů, upozornila na to Národní centrálu proti organizovanému zločinu. Politik ODS skončil ve vazbě a brněnskou pirátku potrestali tím, že ji v čele kontrolního výboru nahradili politikem z SPD. A v receptáři si povíme, jak překonat obstrukce v parlamentu a udělat z něj zase normálně fungující instituci. Po kauze Stoka má vládnoucí ANO a ODS další korupční problém. Kauzu rozkrádání městských bytů. Brněnská pirátka Monika Lukášová-Spilková pomohla policii rozplést síť machinací s městskými byty. Skvělé, tohle jako piráti přesně děláme. Kontrolu a skládání účtu občanům. Po zástuze ale byla potrestána. V čele kontrolního výboru ji nahradil politik z SPD. SPD, která se v minulém volebním období podílela na kontroverzní hlasování o městských bytech. Nedělala práci, jak měla, zdůvodňuje to starosta za ODS, pan Menzel. Překvapení patří do lasa. Že nepracovala, jak měla? No tak to je lež, nehoráznost. Právě že dělala přesně to, co dělat má, ale to se brněnským korupčníkům nelíbí. Monika i s dalšími opozičními zastupiteli upozorňovala na machinace s městskými byty. Mimo jiné na předražené položky u milionových rekonstrukcí i na problémy u směny a přidělování městských bytů. A tak musela jít pod trapnou záminkou. Její práci je ale možné dohledat v zápisech z kontrolního výboru i zastupitelstva, do kterého se na její žádost nově zapisuje. Tohle ale ANO a ODS nezajímá. ANO a ODS dali vedení kontrolního výboru nejmenšímu klubu v městském zastupitelstvu, a to SPD, která jim v minulém volebním období dohodila potřebné hlasy, když bylo potřeba schválit například privatizace. Městskou část Brno-Střed i po kauze Stoka nadále vede koalice ANO a ODS. Ale s jednou výjimkou, protože obviněný zastupitel pan Bradáč je ve vazbě a tudíž koalice by neměla dostatek hlasů na zvolení starosty a dalších radních, dočasně se vypomohla působením KDU-ČSL. A takto se vládne v druhém největším městě v České republice. Gratulujeme. Tak tohle mě fakt naštvalo. A žádná politická radost proto dneska není. Ale pak jsem objevil jednu věc, která mi přece jenom trochu radosti udělala. A to, že v aktuálním průzkumu společnosti Kantar Piráti poskočili o 2,5% a předstihli SPD ve volebních preferencích. Aktuálně jsou Piráti třetí nejsilnější politická strana v České republice. Slyšíme to stále dokola. Opozice se musí vyjádřit. Opozice nemůže mlčet. Opozice má právo na obstrukce. Ať řekne, kde budou ty lokace pro umístění romských uprchlíků. Samozřejmě bez výsledku, bez jakékoliv reflexe. To určitě jo, ale čtyřhodinové nebo pětihodinové blábolení o ničem a o všem, čeština má proto jedno krásné slovo, a to je oprus. Výsledkem je zablokovaná sněmovna, zamrzlá práce, a to v jedné z nejkritičtějších dob naší moderní historie. Obelhali jste lidi. Nebudu tolerovat žádné kontakty s tímto člověkem. Ačkoliv populisté kandidovali proti blábolení, tentokrát vytáhli kalibr, který nemá obdoby. Už jim nestačí obstruovat jednotlivé zákony, se kterými nesouhlasí,
jako třeba digitalizace, ale obstruují celý program jednání. To znamená, že předsedkyně klubu Alena Schillerová zadá každému poslanci, aby 5 minut vystupoval se svojí přihláškou nového bodu do programu jednání a tímto způsobem se vyčerpá celý pracovní den poslanecké sněmovny. Byl jsem teď 3 dny v Berlíně. Tam obstrukcemi v parlamentu netrpí. Každá politická strana má svůj časový prostor, který je daný jejím výsledkem ve volbách, kdy může ke každému bodu diskutovat a potom se hlasuje. A jak si tedy poradit s obstrukcemi v českém parlamentu? Navrhuji 2 věci. Za prvé, nemělo by být možné, aby jeden jednotlivec zablokoval celodenní jednání parlamentu. To pak už není diskuze. Měly by být tedy stanoveny pro tyto prominentní řečníky časové limity. Pokud chtějí vystoupit přednostně, pak má být omezena doba, po kterou mohou vystupovat. A druhý bod, aby se nedal zablokovat program jednání, tak každý poslanec by měl mít možnost vystoupit k programu jednání se svými novými body pouze jednou na začátku každého dne. Dneska může vystoupit libovolněkrát. Opozici i tak bude zůstávat spousta možností, jak nastolovat svoje témata, akorát rozdíl bude v tom, že nebudou moci zablokovat fungování celého parlamentu. Ze chvíli padni, komu padni. Na návrhu zefektivnění fungování parlamentu pracujeme dlouhodobě a už se blíží moment, kdy se nám to povede schválit v jednacím řádu. A máme přitom silné spojence. Pana Babiše a pana Okamuru. Takže si to zhrňme. Takhle my to říkáme. A zatím si stojíme. A tip nakonec. Digitalizujeme. Pořiďte si datovou schránku na vlastní žádost a díky tomu nebudete muset chodit na poštu a dostanete všechny papíry z úřadu elektronicky do své datové schránky. Ale aby se vám nemazaly věci v datové schránce, doporučuji si stáhnout i aplikaci Datovka od sdružení CZNIC. Výhodou datové schránky je, že když má někdo datovku, tak nepotřebuje elektronický podpis. To jsem kdysi prosoudil u Nejvyššího správního soudu. A to je pro dnešek všechno. A uvidíme se zase příští úterý odpoledne. Díky za sdílení.